Dobrý den, sledujete odpolední zprávy s datem 15. května a já vás u nich vítám. Čeští policisté mají na triku mezinárodní skandál. Těžkooděnci velmi tvrdě zasáhli proti skupině Izraelců. Považovali je totiž za útočníky na pražského číšníka. Jenže se ukázalo, že se spletli a poranění turisté z Izraele teď požadují omluvu a zvažují další právní kroky. Podrobnosti zjišťoval kolega Daniel Janoch. Lidé, kteří jedou z Plzně směrem na Domažlice a Německo, mají velký problém. Ve Stodu se totiž staví kruhový objezd a lidé musí použít objízdné trasy. Silnice je ovšem velmi těžko průjezdná i za normálních okolností. Od dnešního rána je ale situace kritická. Na místě je v tuto chvíli kolega Vláďa. Jednomu štěněti způsobil smrt, druhému zlomil nohu. Oba případy se odehrály v rozmezí několika týdnů. Jejich pachatel byl přitom právě v podmínce. Městský soud v Praze dnes zamítl odvolání a poslal Jana Kořalku na rok do vězení. V Česku se loni vytěžilo rekordních 5,5 milionu kubíků dřeva napadeného kůrovcem. A letos bude podle odhadů toto číslo ještě vyšší. Příčinou zvětšující se kůrovcové kalamity je teplo a sucho a to letos dorazilo ještě dřív než v minulých letech. Blíže nám to objasní Karel Rychlík, který je na ministerstvu zemědělství. Karle, má ministerstvo plány, jak se s kůrovcem vypořádat? Čeští odborníci volají po řešení katastrofální stravy v nemocnicích. Popras kolem nevhodného jídla v našich špitálech odstartovala fotografie mastných koblih s tlustou vrstvou cukru, které servírují dětem na pooperačním oddělení. Podrobnosti uvidíte ve zprávách tady na Primě v 18.55, tak si je nenechte ujít.